Zápasu, kde se rozhodovalo samozřejmě. Tak bylo to těžký, ale říkali jsme si, že je rychlej gól a to se nám povedlo a pak to ušlo samo. Je to pro tebe překvapení 6-0? Tak, jinak jsme hráli, tak ani ne. No. Jsme na ně vlezli a jsme rychlý góly, co se nám povedlo, ještě jsme mohli být, ale děkuju pánu Bohu za to, že jak to dopadlo. A co teď ten konec, v podstatě fanoušci? Ale tak jo, tak už to bylo trošku krutý pro to Táborsko na tu sezónu, kde hrálo skvěle, se to zasloužilo, ale bohužel bohu dík pro nás, to dopadlo tak, jak jsme chtěli a zvládli jsme to, jsme to strašně rádi. 6-0, to je poměrně hodně vysoký a nečekaný výsledek na to, tak co se hrál. Je to trošku krutý pro Táborsko, ale já si myslím, že ten výkon dneska tomu odpovídal, že jsme hráli od začátku koncentrovaně a ten svůj cíl jsme znali, věděli jsme, že chceme postoupit a podařilo se nám to. Pro tebe co to osobně znamená, postup do první ligy? No, tak je to trošku satisfakce za ten sestup do té druhé ligy, takže já jsem rád, že jsme se po roce zase zpátky vrátili, protože ta soutěž je nesmírně těžká a ty zápasy jak venku, tak doma byly velmi obtížné. Dynamo! Jsem rád, že jsme to zvládli. Děkuji moc. Jsem šťastný, protože ztráceli jsme 5 bodů po 16 kolech, což se zdálo jako řešitelný, ale bylo to možná těžší, než jsme čekali. A já těm klukům musím poděkovat, protože dva měsíce tlaku a 35 bodů za 14 bodů. Tam už to ukázalo sílu a způsobem, jakým dneska se řekl, ukázalo oprávněnosti ligy, si myslím, že je dostačující.
Vraťte ještě dál naposledy.